Zdravím všechny pařny, tady je Michal Bodast a vítejte u prvního dílu z mý série hraní Skyhill. Já pořádně nevím, jak to nazvat, protože to jako asi nebude úplně přímo jenom let's play, prostě budu dávat různé rany, uvidíme, jestli se nám to někdy podaří dohrát, no to vymyslím až potom. Každopádně jdeme si zahrát Skyhill. Včera jste z toho viděli první dojmy, což byla jenom část té hry, a dneska se do toho zkusíme ponořit trošku víc, i když se pravděpodobně dostanu zhruba stejně daleko jako včera, protože to vidím první část tak na půl hodiny, rozdělím to do různých částí, uvidíme, nějak se to vyvine. Já jsem si s tím trošku hrál s tou hrou a zjistil jsem, že Total Mess je docela dobrá věc. Pokaždý, když někde něco chcete vyhledat, tak to tam najdete, což je opravdu fajn, to se mi líbí. Já možná jenom trošku stlumím zvuk. Tak, takže to si vemu, ale každých 10 tahů ztratíte jednu věc, což ve výsledku se, vyplatí, podle mě. Zas na druhou stranu, co se může stát, je, že vy si vyrobíte nějakou strašně hustou zbraň a pak o ní přijdete. Takže je to takový trošku risk, ale, že jo, občas je to zisk samozřejmě. Ještě se mi tady otevřeli dvě nový kouka. Believe in Destiny, each hit deals from 1% to... to je taky docela dobrý. Never gonna stay, always want to be like Humphrey Bogart. Vůbec nevím, co to je. In this real world, there's always a chance to start over. You can respend all your skill points. To by nemuselo být zas tak špatný. Find a mysterious device under your bed. What in the world does it do? Dobrá, eventuálně v nějakém runu třeba zkusíme tady ty poslední dvě, protože ty jsou takový dost mystický. Nicméně, teďka půjdu z Total Mess a Inspiration. To se mi líbí nejvíc. Tak, tady to už jsem vám říkal, o čem to je. Jsme v hotelu, vypukla nemoc, všichni zmutovali a musíme se dostat z horního patra do dolního patra. V podstatě je ten příběh. Tak, a já budu hrát, jako kdybych předpokládal, že víte, o co se jedná, protože předpokládám, že vesměs víte zhruba, o co se jedná. Hned jsme dostali pipe. Tak to je pěkný, 1 až 8 damage, tak to je zajímavý. Já si začnu tím, že si udělám pravděpodobně stiletou, možná hatchet. Uvidíme, jak to půjde. Zatím si nemůžu moc vybírat samozřejmě, jo. Zatím je to jenom takový... Tak, tady toho bychom měli uklohnit tyčkou. Počkat, sakra, já si chci vybírat, kam ho trefím. No, tak vezmeme tady to, 4,2. On nám pravděpodobně pár životů ubere. Ta tyč je velice, velice zvláštní. Vidíte to 2,6. To není fair, teda tyč, ta trubka. Trubku vůbec nemám rád, musím říct, že se mi nelíbí. Zkusíme najít něco lepšího. Sakra. Do hlavy? Za 13. Tak to bylo pěkný, ale teďka za 2,3 samozřejmě. Ten Total Mess je opravdu dobrá věc dle mýho pohledu. Ach jo, tak už ho musíme zamít. Tak, jako když opravdu všude něco najdete, tak se vám to vážně hodí. A i když třeba přijdete po nějakou tu zbraň, kterou si zrovna vyrobíte, tak vidíte, teď jsme přišli po vajíčko. Jako teďka na začátku to není úplně ideální. Ale potom budete mít takových věcí, že se v nich budete moct koupat. Což mi přijde opravdu super. Tak možná... Sakra. Tak, zabijeme do hlavy. Za 17. Tento dostal VIP karta. Novej level, zatím nic nikam dávat nebudeme. Co potřebujeme na tohle? Potřebujeme nějaký scrap metal, nějaký cihly. Takže to si pravděpodobně chvilku počkáme. Na hatchet možná si zas tak dlouho čekat nebudu, muset electrical tape. A blade. Já jsem se musel napít. Mám něco v krku. Divnýho. Je tady spousta nepřátel. To se mi vůbec nelíbí. Tak, já zatím jedu na ty 50, protože si myslím, že když... a víte co, zkusíme ho dodělat už tady tím. A to se podařilo, paráda. Máme nějaký přídlo a cihlu, takže to si hned zblajznu, protože než se dostaneme k tomu, aby jsme z psího jídla mohli vyrobit nějakou věc, tak to potrvá vážně, vážně dlouho. Tady ten pokoj jsem chtěl vidět. Tak, spousta scrap metalu. Teďka možná... A my nemáme rag ještě, ale tady, ne, tady to taky ještě nevyrobím, protože na to potřebujeme buď to jednu cihlu navíc, nebo ještě jeden scrap metal. Že bych možná dal ten zvuk ještě trošku víc nahoru.
abyste slyšeli něco víc, protože ono je to takový ambientní aspoň potom, no. Z toho stranu některé zvuky jsou zbytečně nahlas, mi přijde. A page Contemporary History Secrets. Tady říkáme spousta stránek. Many Men of the Heroes. A oni se vám postupně ukládají, jak to hrajete. Jo. Takže já jich tam mám spousta odemknutých, protože už jsem to párkrát hrál na streamu. I ve svém volném čase. Rybiška. Co si možná vemu, že bych si vzal tady to místo toho. To je takový jako víc na jistotu. A ta tyč je aspoň zase zajímavá. A taky, co budu muset udělat jako první věc, je udělat si lepší kuchyň, takže pravděpodobně, až najdu někde výtah, já jsem šel o chleba, sakra, tak si udělám lepší kuchyň. Zkusíme to opravit. Sakra, no tak. Wow. To šlo velice špatně. Většinou to netrvá tak dlouho, než to opravíte. Vážně. Tak, já si tady upgradeu tohle, to pak použiju survivalistu. Uvidíme, co se mi upgradene, jo? Upgradenul se mi workbench, což je přesně to, co chci, abych si mohl hned kupovat nebo pořizovat lepší zbraně. Nicméně, potřebujeme upíct rybišku. A potřebujeme sníst rybišku a sníme jedno tady to. Tak, životu moc nemám. Zatím se mi spát nechce, tak jedeme, já nevím, kde jsem skončil, někde tady. Jo, tady jsem skončil, aha, to protože jsem jedno patro přeskočil, samozřejmě, lepidlo, to taky nechci, tak, přišli jsme o mouku, to se nedá nic dělat, dej mu, to ví, že jo, nandej mu to, oh, miss, taková velká šance a my missneme, tyčka, a nějaká tato, tak já si ji vemu, i když, zase na druhou stranu, proč, že jo. Radši si udělám tady nějaký třeba vegetable stew nebo něco takového, když na to přijde situace. Jo, jsem to chtěl. Pravděpodobně budeme dát, to je dobrá věc. Jako, a tady to, ne, sword jsou možná taky, že se k tomu dostanu. Pruner, k tomu jsem se ještě nikdy nedostal, tak třeba na ní budeme mít štěstí. Military shower, stra shower, shovel, možná sepr shovel. Jo, to je taky věc, do který bych šel, ale na to potřebuji spousta matroše. Měl bych začít něčím jednodušším, jenže já nemám nic, co bych na to použil. Sakra, takže nic moc jednodušším začít nemůžu. Mobil, shit ass Joe. Na 86. patře nám nechal nějaký stash, rybička. Medipack za 100% životu. To se mi hodí, nicméně. Myslím, že si můžeme udělat fish and chips, když se dostaneme nahoru. Co to bylo, 94. patro, jasně, takže já si udělám fish and chips a hned to s ním, 94. pokud se nemýlím, tak. Já se, jediný, u čeho se trošku obávám u téhle hry je, že, alkohol se nají dělat, že dost často, sice samozřejmě, že jo, ty patra jsou náhodně generovaný, což je jasný, takže nepřátelé jsou náhodně generovaný, věci jsou náhodně generovaný, jinak ty patra vypadají zhruba stejně vždycky, jak si můžete všimnout. Ale, kryťák, mně přijde problém v tom, že člověk si vždycky bude stavět ty samý zbraně, prostě najde si nejlepší cestu a bude si vždycky stavět ty samý zbraně. Ale uvidíme, jestli to tak bude doopravdy, protože já samozřejmě nevím, že jo. Když většinou mířím nějaký hatchet, pak tady stiletou, z toho si udělám sáj, možná mezi tím si uděláme tady sepr shovel, když na to přijde sorco možná, ale spíš si v tom dalším týru zbraní udělám glaive nebo něco takového. Takže uvidíme, jak to půjde. Ok, já tady potřebuji cihlu, to samozřejmě nemám. A tady na to potřebuji hadr, což mám, lepidlo, což taky mám. A blade se dělá. No, ještě jeden scrap metal. Do pytle, no nicméně aspoň máme nůž, pokud se nemýlím. Který si myslím, že je lepší než tata. Rybička. No, víte co? Ne, zpátky. Sakra, to mě štve, že nemůžete zastavit svoji akci. Locked. Tak, možná. Že bych si ještě něco pošetřil, kdybych našel nějakou zeleninu, abych si toho potom udělal fish and chips. To by možná bylo lepší. Jo, tady to je zamčený.
Tak, uvidíme, jak nám to půjde s nožem proti němu. OK, já bych ho potřeboval trefit. Tak, a tak už ho doděláme tady tím. Možná ho... OK. A teď ho musíš trefit. Tak to bylo docela hustý. Ještě, že máme tady ten velký medipack, aby jsme se vyhýlovali. Já jsem to měl všechno promyšlený, nebojte. Dostali jsme crowbar. A to potřebujeme dexterity 6 a speed 7. Tak, ale rovnou ho použijeme. Tak to je docela dobrý. Ani nevím, jestli crowbar můžete vyrobit. Docela rád bych, kdyby tady bylo nějaký jakože vyhledávání, že si napíšete někam, co chcete. A ono vám to vyhledá. Tak crowbar, to je fajn. Dobrá. Tak vypadá to, že přeskočím úplně ten standardní směr, kterým jedu. No, tak to je tam moje, to je aspoň odpověď na tu moji otázku, jestli to pokaždý bude to samý nebo ne. Evidentně ne, protože pokaždý dostanete něco jiného, což je samozřejmě dobře. Tak, zkus ho zabít do hlavy. Oh yes, to bylo pěkný. Ne, tady. Overripe corn, tu nechci. To je mi k ničemu. Tak, víte co, zkusíme ho zabít na dvě tady ty. To bude asi bezpečnější, pokud nemyslím samozřejmě. Tak. Hop, a ten mi neubral skoro žádný život, takže v pohodě. Moc jsem ještě nepřišel na to, k čemu jsou ty keycard recordery a podobné věci. Jako vím, že... Oh fuck, dobrá. Tak já se tady najím jedný kostičky cukru. Tak, a... Pravděpodobně se půjdu podívat sem, jeden tady ten, což je super. Přišli jsme o nějaký kafe, na to moc nezáleží. A nebo půjdeme sem? Já jsem doufal, že tady bude akorát cesta nahoru. Tak, co ty? Já na tebe půjdu asi postupně, abych tě aspoň trošku uklohnil. Oni mají totiž tendenci vás jednou trefit a pak utíct. Nebo dvakrát trefit a pak utíct. Přesně takhle. Ale neuteče dostatečně daleko. Já si ho potom někde najdu, 89 je patro. Já si ho potom někde najdu a ukážu mu, zač je toho loket. Takže craft, tady to, životy, tady to, já to zkusím. No, zrovna se to vyplatilo, tak. Je taky perk, který vám dovolí jíst tohle zkažený jídlo, aniž byste z toho mohli dostat ten záporný efekt. To je taky ještě hrozně dlouhou dobu, než se dostaneme k něčemu, co bychom mohli vyrobit z toho jídla v konzervě, takže rovnou to s ním. A co jsem říkal? Něco jsem říkal a už jsem na to zapomněl. Na jednu ránu? Oh shit. Na jednu ránu? Ani mi nic nedal. O něčem jsem mluvil a už jsem na to zapomněl. To je docela typický pro mě. Stiletto. Dobrá. Tak když získám ještě dva někde, cihla se nám taky bude hodit. Když získám ještě dva někde, tak si budu moc vyrobit tady ten saj, což je opravdu dobrá zbraň. Nebo opravdu dobrá, relativně dobrá zbraň. Tady si můžu vyrobit ještě jeden, kdybych chtěl. Ale já možná, víte co, zkusím něco jiného. Nail baseball bat, že bych si udělal. Tanto. No, možná si uděláme tady to. Což můžu rovnou udělat, ale potřebujeme na to speed 13. Což ani omylem nemám body na to. Takže s tím se můžu rozloučit zatím. Jinak to by nebyla úplně tak špatná. Taky tady to bych si mohl udělat. To bych si mohl udělat rovnou. A potřebuji na to speed 11. A dexterity... Tak uděláme si tady to. Zkusíme to a uvidíme. Proč ne, že jo? Abychom taky dělali něco jiného. Takže já si udělám tady ten. Já nejsem doma. Aha. Dobrá, tak projdeme ještě jedno patro. Tak, já jsem si říkal, proč se mi to nechce vyrobit? A já to samozřejmě můžu vyrobit, až když jsem doma. Tak, hop. Sakra. Taky, co se vyplatí, je nevyrábět věci až do poslední možné chvíle. Protože čím víc věcí máte v inventáři, tím je menší šance, že vám ten váš perk, který vám bere věci, veme něco, co opravdu jako chcete, že jo? Takhle, hop, weapons,
Kopeš. Craft. Dobrý. Kamže kopeš. Já na to byl potřeba crowbar. Aha, tak to je dobrý. To nám akorát vychází. Dexterity 7 a speed 11. Tada, wow. To je docela slušná věc do začátku. To se mi opravdu líbí. A kde jsme byli? 87? 87. Přišli jsme o tyčku jenom. Onion, overripe dokonce. Jo, prostě jsem říkal... teď si pamatuju, co jsem říkal dokonce. Že musíte mít spousta věcí v inventáři. Nebo měli byste mít. Abyste měli co nejmenší šanci, že vám to sebere třeba vaší zbraň nebo něco takového. Takže nevyrábějte věci až do poslední možný chvíle, tak. To je moje strategie, když mám tenhle perk. Zapáďo dostal. Ty jo. Jsem opravdu... A tady to je ten trotl, vidíte, kolik má, který má málo životů. Já ho myslím, teďka uteče, ne? To si mi děláte srandu. To není fair. To není fair, tady se mnou dělají, co chtějí. Dobrá, pade na pade. A teď musím zase využít pade na pade, jinak to bude celý zbytečný. Shit. Dobrý. No tak to se relativně vyplatilo. Shit ass Jill, co po nás chce? Thanks. Jo, on nám tady nechal vlastně ten stash, že jo, někde. Nůž, ten nepotřebuji, scrap metal je fajn, bandáž a tady to. To se mi přesně hodí, nicméně já to ještě využívat nebudu. Protože zatím nepotřebuji. Možná se budeme chystat na upgrade kuchyně. Pravděpodobně každou chvíli. Drát si můžu udělat, tak. A víte co, a taky si můžu udělat tady to, nebo vegetable soup. OK, tak jdeme se podívat nahoru. A už si pravděpodobně, jo, pořád si můžu udělat aspoň vegetable soup. Soup? Tak to je fajn. Sice bych se neměl zbavovat moc věcí, samozřejmě, ale na to já nejsem, znáte mě. Takže VIP room upgrade, já upgradeuju kdykoliv můžu. Tak, teďka máme spousta dalšího jídla, který můžeme dělat, což je samozřejmě úplně super. Postely je taky, se vyplatí upgradeovat, dveře taky. Takže když se dostanu do situace, kdy budu moct upgradeovat tohle, no, což je pravděpodobně rovnou teďka, tak to upgradeuju rovnou. Other electrical tape, tak VIP room upgrade, OK. Dveře se taky hodně vyplatí upgradeovat. To jako vážně jo, aspoň máte menší šanci, že vás někdo okrade, když spíte, tak když dřímete a sbíráte energii. Hop, tak co mi to veme, vrazáme to jeden scrap metal, což není ideální, ale nic extra hroznýho to taky není. Keycard, brick, já mám další level? Ne, já mám nějaký skill pointy, ale ty zatím nepotřebuji. Ne, vidíte to? To je přesně ten bullshit, který se může stát. Ach jo. Aneka nemáme ani ten crowbar. Aspoň mám tady to jedno styleto. Do pytle. Ach jo. No. Tak budu muset... budu muset hrát dál. To jsem si ani... Myslím, že jsem ji ani jednou nepoužil, ne? Jo. Ani jednou... jsem ji nepoužil. Tak to je super. Tak budeme tady mlátit je styletem. I když to je strašně zastaralá zbraň, ale nedá se nic dělat. Je to hold cena za to, že máte spousta materiálu. Což takhle ze začátku může být opravdu, opravdu ne dobrý. Tak. A dokud jim budeme dávat ty 50 na 50, tak jsme v pohodě. Hop, ty jo, 0,2 uteče. Jo. To bylo úplně jasný, naštěstí já tady mám tady to. Co můžu použít? To bylo tím, jak jsem vyrobil všechny ty věci, no, tak jsem měl v inventáři hrozně moc málo věcí. A dopadlo to tak, jak to dopadlo, sakra. Ale rozhodně to není poprvé, co se mi to stalo a rozhodně to ani není naposledy, co se mi to stane. No, tak, máme nějaký dobrý jídlo, že bychom si mohli udělat jenom rybišku. Nic jinýho. Ok, já si budu muset vymyslet jako co další zbraň, že bychom udělali tady to, mob. Na to potřebujeme udělat mob, na který věci mám. Ale já jsem si chtěl šetřit tu tyčku na to, abych si zabarikádoval dveře, že jo? A na to potřebuju ještě... Kde jsou? Tady hřebík, dvakrát scrap metal, ok. Zatím půjdeme dál tady s tím.
Stiletto, tak. Dobrá. Sakra, mrcha. Další scrap metal. Se mi rozhodně hodit bude. OK, ten uteče, ne? Oh, neutek. Dobrá, teďka uteče. Neutek, tak ho zabij. Aha. Alkohol, vajíčko, klíč, spousty věcí. A dokonce si můžeme udělat samozřejmě vajíčko z toho. Což asi udělám. Alkohol, potom jsem přišel. Nenávratně fuč. Se nedá nic dělat. Tenhle tronda je mrtvej. Yes, já ji použiju. Víte co, radši. Teďka tady uvařím, já si můžu udělat Julien vlastně, yes. Haha, A uděláme i tady to, sníme to, uděláme tady to a sníme to. Tak, jak jsme na tom tady s tím? Pořád se ještě nemůžu vyspat v bezpečí. No to je jedno, zatím spát v bezpečí nepotřebuju. Já jsem přeskočil spousta pater, jak se na to tak dívám, nevadí, se vrátíme nahoru. To není zase takový problém. Jumři. Scrap metal, tak fajn. Jenom jedno patro jsem přeskočil. To je jeden z mých větších problémů, že si nikdy pořádně nepamatuju, na jakým patře jsem skončil. Velký. Oh shit. tak to jsem o něj přišel opravdu rychle teda. Jakože opravdu rychle. Jsem se ho ani nenadál. A už byl fuč. Tak, OK. A utečem? Ne, neutek. Dobrý. Oh, fuck. Zabij ho, yes. Dokonce kryťákem. Máme nějaký penízek? Máme 7 penízků. Takže tady zkusíme něco získat. Tak, nicméně nějaký peníze si pošetříme zase na něco jiného. Já mám takových věcí a nevím co s nima. Tady to si, jo, tady to už si udělat můžu, že bych si upgradeoval tu postel? Ne. Zatím není potřeba. Upgradeovat postel zatím není potřeba, teda postel, dveře. Potřebuju získat nějakou zbraň, to je potřebný a to je podstatný. Jsem říkal, že bych si možná udělal tady tu... Kde ono sakra je? Sapper shovel, jo. To je to, co bych si možná udělal. Tak, potřebujeme na to jeden blade, který máme, a jeden electrical tape, který... My nemáme kus hadru? Já jsem zrovna tu electrical tape něčemu dal, někomu. Sakra, co tady to stavka, ne? Normální shovel taky ne. Knuckles ty nepotřebuju, to není zase tak velký zlepšení. Mother shovel. No, tak tady takhle vejš už asi nemá cenu mířit. Že bych si udělal tady to. Potřebuji jeden wire, který udělat můžu. OK. Jdeme si udělat tamto, myslím, že jsme byli na 79, pokud se nemýlim. Tak, craft, weapons a katar. Dobrý, a ježiš, já zapomněl, že na to potřebuji spousta speedu, ale to nevadí. Proto si samozřejmě šetřím ty body, že jo. Abych to mohl použít. 12 až 17, to je o dost lepší. Tak, já jsem spokojený. To se mi líbí. 79, ne! Já jsem přišel po VIP kartu. Teď se nebudu moc dostat, ano, baterka je fajn, teď se nebudu moc dostat do horního patra. Pokud nenajdu VIP kartu, dobrá, tak jsem ji našel hned v dalším pokoji. Tak to není zase tak hrozný, bell pepper, OK. No, já si šetřím pravděpodobně to na něco jiného, co kdybychom dostali nějaký tyhle věci. A zatím nemáme takový hlad na to, abych to musel využít, takže to nepotřebuju. Tak, vyzkoušíme náš nový katar. Dobrá. Boom! Na jednu ránu. Medkit, rejže, nějaký kus dřeva. Dobrá. Hop, tady ty pokoje mám nejradši. Vždycky mám garantováno, že z nich získám spousta věcí totiž. Tady to se mi líbí. Tady to se mi opravdu líbí. Tak. Já myslím, že mám ještě jeden penízek. Generátor celý dokonce. To jo. Ale
Získali jsme něco, abych si mohl udělat fish and chips, jasně. Takže si uděláme fish and chips. Paráda. A budu mít spousta jídla. Uděláme to takhle. A on uteče. Dobrá, nevadí. Ale pak už mu stačí dát jenom jednu ránu. Takže to není zase takový problém. Stavte se, že ho na něco budu potřebovat. Tak. To je úplně jednoznačný. Hop a hop. A můžu si udělat i chleba, kdybych chtěl, nebo si můžu udělat rejži. Z vody se dá dělat spousta věcí, můžu si udělat i tady to. Tak, ale já si udělám fish and chips. Ještě teda ne, protože jsem ještě nenašel. Já se nahoru prostě nikdy nedostanu. Pořád přicházím o tu VIP kartičku, sakra. Nic a nic, nebo nůž, ten se dá použít na výrobu nějakých zbraní samozřejmě. Ale mě je k ničemu. Teďka, protože ty zbraně ještě vyrábět nebudu. Ty jsi velký. Yes. Tak ho dáme na dvě rány. Možná, když se poštěstí, extra tah. Paráda. VIP kartička. Vidíte tam, paráda. A já můžu aspoň použít tenhle velký medkit. A mám spousta životů locked. Ježiš, tady není ani žádný funkční výtah nikde. Do hlavy? Ne. Říkám do hlavy. To bylo o kousek. O 0,2 životů jsem ho zabil. Au. Fuck. Proč mi pořád berou tu kartičku? To není fair. Já mám rád svoji kartičku. Mě dostává do mýho pokoje a pak mi zase pořád vracej. Jo, to je rotten meat. Zkusíme to? Aha! Dobrý. Tak to se vyplatilo. Nicméně... Já se cheese sandwich. Zase na druhou stranu Julian, když seženeme... No, a ty zase tak hned tak někde neseženeme. Já si udělám tady cheese sandwich. Tak. Mám spousta životů. Samozřejmě, že to hnusný ovoce si nechám v inventáři, že jo? Protože hnusný ovoce znamená, že aspoň něco z inventáře vyhodit. Takových medkitů a medipeku. Já mám vystaráno. Tak, hop, děkuju. Dobrá. Konečně. Tady ten jenom oběšenec, chudák. Ale pořád se nemám jak dostat nahoru teda. Alkohol, canned food a orange. Zase na druhou stranu já teďka ani nepotřebuji pořádně dostat nahoru, takže je to jedno. Mám nějaký penízek, ještě mám jeden, tak ho použiju tady na to. Dostal jsem z toho lepidlo, tak já si myslím, že jsem si chtěl něco udělat, ne? Nails, jo, my nemáme pořád žádný scrap metal, máme hodně cihel, to je fajn. Ale žádný scrap metal. Tak, sakra, nech mě bejt. Co jsem ti kdy udělal? Máme malej ten? Máme. Tak já ho rovnou použiju. Si tady nehrozí, že by mě někdo zabil. Ale víte co, já to radši použiju. Antibiotika, baterka. Total mess je opravdu věc, kterou mám hodně rád. Tyjo, zase to nevyšlo. Sakra, ale stejně bychom ho museli zabít na dvě rány, takže je to jedno. Stileto, už máme 3 stileta. Tyjo, skoro bych si mohl udělat. Jediný problém je, že Sai je o něco lepší. Než tady to, 8 až 13 a potřebujeme speed 7, strength 11, tak na to nemám. A v dalším levelu na to budu mít. Takže si asi udělám... Nebo... Víte co, že bych si radši už udělal něco lepšího? Třeba tady to, máme nějaký kus hadr, máme jeden hadr. Potřebujeme to dexterity 16, což nemám ani omylem. Strength 13, speed 8. Strength 13, to nemám vůbec. Ale víc tomu se asi hned tak nedostanu. A k pruneru se asi taky hned tak nedostanu, protože golfová hůl se myslím nedá vyrobit, pokud se nemýlim. Tady to by taky nebyla špatná věc. Dexterity 12 to nemám. Strength 8 nemám a speed mám. Tady na to je potřeba opravdu spousta rychlosti. No, to nevadí, zatím půjdu dál. Zatím nic vyrábět. Chtěl jsem říct, že zatím nic vyrábět nepotřebuju. A rázem jsem přišel o naší zbraň. Tak s tím budu muset asi něco udělat.
Jako pravděpodobně si ji znova vyrobím, protože to není zas takový problém, jak na to tak koukám. Acquire other. Jo, to bude bez problémů. Takže já si ji znova vyrobím. 68 jsme byli, tak. Hop, udělej si stick, udělej si wire, tak a vem si zpátky tady to. OK, paráda. Tak jsem si mohl udělat ten saj možná, když už jsem byl u toho. Proč jsem si já neudělal ten, jo, protože na něj nemám samozřejmě strength. Jasný. Dobrá, jsem tak nějak všechno vložil do toho kataru. 68, 68. Nicméně, tady ukončíme dnešní epizodu. Já doufám, že se vám líbila. Půl hoďka uplynula, ani nevím jak. Tato hra je opravdu super. Příště navážeme, přesně kde jsme skončili. Nezapomeňte hodit like video, jako obvykle, pokud se vám líbilo. I když třeba lajky normálně nedáváte, jako tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.